Čau, dnes lidi, tady je, no a já vás vítám u dalšího pokračování z hry Brawl Stars. Ano, už je zase pátek, máme tady pátek a proto tady jde hrát tuhle tu hru. Tak, podíváme se do shopíčku, měla by tady být, ano, přesně tak, nový panáček, wow, to je hezká holka. Tak si jdem vyzkoušet, sválně, zajímá mě, jak bude ta holka fungovat, co umí. Dáme si tuhle tu cvičnou louku a vy mi když tak napište do komentářů, jestli někdo ji máte, jestli za ní hrajete a tak, a jak vám přijde, wow, co to je. Aha, ona má takovouhle baseballku, dobře ona, tak to není nic pro mě, asi tenhle ten manáček, co má jakoby za tuhletu, wow, pěkně bubble ladies, je to pěkná, je pěkná, ale tohle to není nic pro mě, já mám radši stříleček, protože to musí to fakt jako ke každému dojít, já vím, že pak třeba ubere jako mega asi, 1300 ubírá nejvíc, to vypadá. A kolik ubírá tenhle ten balónek, která jestli ho sem a dobře pustil, no nepustil. Jsou tady nějaký stříleči, abychom se na ně podívali. Tady jsou nějaký robuci. Ahoj, ahoj, dáme nějaký stříleč asi. Nadrc. 1300 a to k němu musím dojít, jo. Ty bláho, no nevím, tak tohle si nebudu kupovat. Mě třikrát vykylil, kdybych někomu takhle přišel. No pojď, no jen tak jako, jen tak lidi, ne. Tak tohle to já si nekoupím. Kolik rozbíjí ta koulička? Ta koulička je docela dobrá, to se mi líbí. Škoda, že nemůže posílat ty, co střílí Coltem, třeba to taky nemůžou posílat. Dobrý, tak to jsme se vyzkoušeli. Nevím, nepřijde mi moc dobrá, je na to ještě 5 dní, když tak mi někdo napište, jestli to někdo hrá, dobrý, máte, jak se vám za ní hraje. Co tady máme free? Ale double token, super, tak to si hnedka tady vezmeme, když jsme tady. A je tady jedna velká mega boxka. Za 60, ale no tak to když tak příště. Tak a my si dneska zahrajeme, takhle jsme nehráli, za toho jsme hráli, za Bula jsme hráli minul a teď se zahrajeme za El Primero. Tak jsem na to zvědavý, to ten skákač, jdu na to, máme tady nějaký úkoly, všechno se tady vybereme. A jdeme, co bychom mohli dát, co mě baví nejvíc, mě nejvíc baví asi, tohle to mě baví docela. Nebo si dáme ten, dáme si duo rovnou, ať mě lidi nesnášejí, co to s nima hraje za nuba zase. Tak si dáme tohle, jdeme na to. Držte mi palce, ať vyhraju. Tak, dobrý den, zúžte mi obrazovku, nechápu, proč tady tady zúžená ta obrazovka, to mě zajímalo, proč všude jinde ta obrazovka až do krevu. A tady je prostě takhle, já jsem si ani nevyzkoušel, jak to funguje, takže on takhle mlátí, dobře. To je stejný jak ta holka teda, musí mít fakt jako na blízko úplně nikomu, rozmetat mu úplně ten jeho obličej, to... Wow. Jo, nemusím, tady ho úplně rašuju ho tady. Ježíš, to byla chyba, proč jsem to použil? To byl Bozy. Bozy mi tady vyskočil. Bozy má narozeně, jak mu napište ještě. Teda měl včera. Dneska je pátek už. Kde je můj kamarád? Můj kamarád šel někam nahoru. Tak se jdem podívat. Tak pojď ten kamaráde můj drahý. Ježišmar, co to tam je za tekilovýho blázna, to je ten robot, ne? Teď budu dělat, že to je jako... Co to je, jako airdrop sem spadne, nebo? Hodně hustě, hodně hustě. Jdu tam. Kolik má range? On má tam malý úhel. Ty, to mě zabije jak malýho kluka. Ne, nech mě, nic jsem nikomu neudělal, mám to tady s krátkou přes tyhle ty. Přes tyhle pohoří, si tady chcípnu, ale. To byla největší blbost, co jsem teď mohl udělat. Je, můj šéf žije, ale nezabili jsme žádný tým, tady bude 4 týmy. Dobrý, už jsou 3. Tak chlape, chluku počkej, já jsem dělal kravinu, proč tady nejdy meteority, to tady nikdy nelítalo, ne? Jo, vydrž ještě, vydrž, nechoď tam, je to kravina, proč tam jde proto? Proč to udělal? Ale tady necháte, ty jsi blázen, chlape. Dobrý, máme tady poslední tým, ale vydrž, já ti můžu jako pomoct, ne? Možná pomoct. No, pojď. Minule se mi dařilo na tohleto Elvise. Pojď, Elvis mrtvej, jo. Super, 2 kily myslím, že jsem měl. Super, 7 pohárků jsme dostali, byli jsme nejlepší. Super, paráda. Jo, docela dobrý, ten nemá špatný, jakoby. Špatný jakoby útok se mi zdá, ale musí člověk chodit hrozně blízko. Nechce hrát dál se mnou, já to chápu, ale taky sám za sebou nehrál dál. Tak, super, bedínky nám naskočily, máme tady dneska si otevřen tyhle ty dvě, těch 10 a 1, máme na příště i připraveno. A co si dáme teďka, teď bychom si mohli dát tyhle ty hvězdičky. Tyhle ty hvězdičky s tímhle budou možná trošku těžký, ale... Vydržte mi palce a to dokážu, jo, jinak pokud jste nový lidi, určitě tam hoďte odběr. Dáme nějaký třeba 52 lajků, pojďme zkusit dát 52 lajků, to je fakt, co je tohleto? Je to moje bedna, aha. No nic, já je tady trošku přechytračím. Vrc. Tak, a jdu tam, to nikdo nečekal, že to udělám.
Doufám, že je tam hnedka nezabiju, aby jsme se neprozradili, že to tady trošku jako ničím, no. Tak, trošku to tady budu killit. Kluci to tam hlídají, koukám. A já si tady dám trošku ten jejich safeík. Oni na to tam trochu ničej, ale pokud je nikdo nezabije, tak bych to měl stihnout. Ne, bohužel teď ho nikdo zabil, takže mě tady asi se vykillí, on má kolem sebe ochranu. No, dobře. Mohl bych ho dát tohle kolťáka, ne? Mám silnější panáčka, nebo ne? A možná bych ho dal, kdybych se nezasekl o tu bednu, kdyby se mi to automaticky nepřeplo. Co tady dělá ty letecní bubírák, je? Pojď se, ty vypadá jak mimoň. No nic, jdu jim to tam zase killit, hoši, vy to tady hlídejte zatím. Zajíme mu tou zkratkou. Mám, že si mě nevšimne, všimnul si mě. Na 36%. To tady zkusím co nejrychle vykillit. Pojď, 15, hoši, já to tady nebudu rozbíjet sám. Teď je tady úplně naspeedovaný, jak se točí. Hoši, dejte a já to tam dojdu dodělat. Protože teď to musím stihnout. Jdeme, tohle to byl geniální útěk, tyjo, já to nestihnu, 25, 24, 10, 8, 6, 4, to jsou, oni to neuhlídali, kde byl ten jeden, to se není možný, takhle krásně jsem to tady rozjel, oh, člověk dokázal naštvat tohle, no, nebudu s vámi hrát, protože nedokázali jste ve dvou udržet náš save, tyjo, ve dvou prostě, no nic, jdeme na gemy, to jsme nehráli ještě, ve dvou neudrželi náš save. Nevěříte. Oh, hoši, já tady nemůžu všechno za vás vyhrávat pořád, že jo, to prostě nejde, že jo. Tak, ho máme v týmu, ježiš, nějaký toho barela, teď ten je hrozný, to někdo může brát. Jste skvělá. Ten tam má zase tohleto úplně blázna. No, tohleto nesnáším, tohleto. Mimo, no. Tohleto mimo, nebo co to je, sakra? Já nevím, jestli mám toho mimoně tam já ve výběru. Asi ne. Mimoň, tyjo. Pan Vlčice. No, dobře mě tady strestal. Tak a zabijte toho mimoně! Zabijte toho mimoně! Ten mimoň snad ještě ani jednou neumřel, bych řekl. Ale máme dva gemy aspoň, oni mají čtyři už teďka, dobře. Co je tohleto za blázna zase? To je barel. Ale zabil jsem ho, ne? Hoši, tohle to projedeme zase, tohle projedeme. Já tady hraju se slabýma lidma dneska. Dobil ho? Já nevím, kde jsem. Za medvěda skovaný. Zase tady je skovaný barel. Kurňa, to stejně možný, zabijo. Má tam moje diamanty. Dobře mu je vzal. A odpočet, a jdi se nikam skovat, prosím tě, já tě jdu krejt. Dobrý. Jdu tě krej před touhletou medvědí paní. Jdu tady nalákám na sebe. Bacha na barela, máme to 5 sekund. Nechoď nikam bojovat. Nechoď. Říkám, šel. Dobře, 10. Start token. Dej nám to victory, krásně. Jo. Hele, já bych to zhodnotil nějak. Nehraje se, no je moc nablízko, je úplně nejčí styl hry, než já hraju. Já mám rád spíš dálky a kili to tam trošku tady pak. Člověk musí dojít relativně blízko, on pak docela ubírá hodně, bych řekl. Ale člověk musí jít doopravdy jako blízko. Kde my nemáme ještě? Tadyhle v tom heistu. Oh, tyhle ty krádeži toho sejfu. Prosím, ať hraju s lepším týmem a pochopím moji strategii, co jdu dělat, že to tam jdu rozbít. A oni to prostě vzadu pohlídají všichni. Jdeme. No tam nemůžeme zase jít všichni dopryč. No můžeme, no ale nevím, jak to dopadne. Oni zvolili zřejmě stejnou taktiku úplně. Tak budeme doufat, že budeme rychleji skillit, no. Protože tohle to bude fakt jako zápas. Teďka, kdo z koho? Střílej hlavně bůle. 60, měli bychom to vyhrát, pokud budeme hrát tuhle tu taktiku, bychom to měli vyhrát. Ne, on ho tam zabil, tyjo. Ale střílej, pojď, já tady nemůžu vyhrát. Ježiši, střílejte. Je, tak to bylo hodně rychlý. Konečně vyšla moje taktika, o kterou mi prostě celou dobu šlo. Ty lidi to nepochopili málem, ale pohodě, máme to. No a jdem si otevřít ty bedínky. Jsem mluvám, jsem trošku nachlazený, ale v pohodě. Tak, jdeme na tyhle ty boxíky, tady se otevřem jeden, jako vždycky, jak jsme to zvyklí, tak prosím, ať tam je to něco krásného.
Kolťák dostal, to je super, za něho hraju hodně často, takže to je fajn, mě baví. Jaký tyhle ty bonusové tikety, ale na to zatím jako já nemám přístup. Tak a teď si otevřeme 10 letých bedíneček, jako vždycky, jak jste zvyklí. Dobře, se mi tam padne třeba nějaký panáček, bylo jich tam kolik 15, takže mi tam musí zůstat 5, jestli dobře počítám. Kdo jste měl matiku, tak mě můžete překontrolovat a napsat mi do komentářů, no, vypočítal jste to úplně perfektně, jako fakt, jako měl si pravdu, si dobrý, no. To můžete klidně napsat, no. Tak 10, teď mi tam padly jenom samý power upy, koukám. Jo, pak jsem se chtěl pojet, tam mám toho Mimoně. Prosím, ať tam mám, co to bylo? Tyjo, to byla animace, když mám dostat něco nejvíc nejkrásnějšího a pak jsem dostal nic úplně. Tak to jsem nepochopil teď, no ale budi. 6, tak poslední bedínka. Shelly dostala power up, to prkínka. To jsem za Shelly už dlouho nehrál, mohl by si za tu holku někdy zase zahrát. Kolik má kolťák? 8, 9, tam je za tu medvědice, já ho tady nemám. Já tady nemám Mimoň, kde je Mimoň? Mimoň, kde jsi? Tady Karl Mimoň. Tyjo, tohle ten vypadá pěkně, huka. Wow, lízátkový týpeček, pěkně. Tak jo lidi, co to tady je? My jsme dostali nějaký level. Vykolektujeme si boxík jeden. Takže bonusový box ještě. Pěkně, bull. Tyjo, tady nějaká potom holčička a budu mít nějaký stříbrný ten pohárek jako odznak. Super, těším se. Mám 455 pohárků. Tak jo lidi, já myslím, že pro tohle videíčko by to stačilo, ukázali jsme si dalšího panáčka, jak se za něj hraje. Asi za něj hrát nebudu, ale a my se uvidíme někdy příště. Mějte se krásně a mějte se krásně. Čau!